Takže zdravím všechny a vítejte u dalšího dílu Whack Your něco. Tentokrát se zahrajeme Whack Your Thief, neboli že budeme se snažit pomstit lupičovi, který se nám dostal omylem do baráku, nebo asi ne, omylem na schvál se nám tam dostal. Protože mě chtěl ukradnout moje počítačové hry a deska se ho tady pomstím, protože jak si to můžeš sakra dovolit? Máme tady 10 způsobů, jenom. Wait, what? O, oh, ty jsi pokazil skóre, ty šmejde, pojď sem! Kámo, ty jsi mu ukousl kus čelistě, uvědomuješ si to? Oh, můj bože, okej. Okay. Tady, pojď, vypadá, že ti to vůbec neštve. Ok, už jsem konečně zase našel plnou verzi, já nevím, proč vždycky najdu tu špatnou, každopádně vždycky jsem chtěl vyzkoušet tyhle dva meče. Co se zakrát s těma asi může stát? Počkej, co plánuje udělat? Co plánuješ dělat, kámo? What? Okej, okay. Ty odhodíš, a co teďka jako? Aha, aha! Dobře, dobra, to je všechno, jdeš zpátky na hry. Jo, přesně tak, 10 z 10 konec, jak jinak by to sakra mohla jinak ukončit, že? O můj bože, je zase zajímavé to, že on se jenom tak zastaví a dívá se na mě a hraje nějakou hru. Já vím, že ji hraju dobře, já hraju všechny hry dobře. Ale tak, počkej kámo, pojď do toho pytle, šup. Co tam je? Proč tam probá máš hada? Můžeš mi to ježiš, ještě ty mu dáš takovou starou dechu. Jo, a než budeš žalovat. Ne, že půjdeš k policii, když tady tohle zažiješ. Ok, zpátky na to, zpátky ke hře. Mě zajímalo, co hraje určitě Minecraft, že? Co jde, aby se měl hrát Minecraft je nejlepší. Taky máte rádi Minecraft, já taky miluji Minecraft. Knížku! Nějaká kvalitní četba? Oh, tak jo, dobrá. Prosím, nech mě na pokoji, jak zdrá. Ne, chudák akvárko! Oh, za to nemůže to akvárko. Ty ani neuklidíš. Oh, dobrá. Hrát z akvárka. Škoda, rybičko, počkej, jenom si půjčím tenhle hrad, jo? Nic většího tady dělat nebudu! Počkej, co? Co tam ukazuješ? Co tam plánuješ s tím dělat? Jo, samozřejmě, aby se nenamočil. Oh, save! Kámo, tak tohle je nejlepší způsob na otevírání saveu, který jsem v životě zažil. A jak to zavřel, on teďka neví, co má dělat! On tě odhodí jenom. Wow. Oh, počkat, dostal zbyt. Jo, takhle. OK, to bych chtěl. Tohle musí být tak strašně nepříjemná smrt. A nevyhodíš tím náhodou pojistky? Já bych se trošku bál, aby ti nakonec nepodělal nějak progres té hře. A tak očividně bude to úplně jedno. OK, co je tady tohle další? Krabička, co s ní asi můžeš dělat? Co tam máš? Ne! Ty jsi zlomil, teda zlomil, ty jsi... Sakra, tohle nedělej! Oh, OK, dobrá. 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 To mi připomíná film, sakra, jaký to byl film. A já jsem teď úplně zapomněl. Počkat, já si musím na to vzpomenout. Já se na to určitě nespomenu, napíšu to nějakým textem potom později. OK, kam půjde poslední, prosím tě, to. OK, já už jsem se lekl, že to půjde do toho jednoho místa. To je jedno, jdeme dál, radši. Co tady dalšího ještě? Dveře. Jakože zažaluješ, zavoláš maminku. Nebo co? Co? Jo, jako pojď za mnou. Nebo co? OK, zamčeš ho prostě tam. Fajn. Co teďka udělá s tím asi? Já nevím. Wow, to je nadávání, ty jo. Ona se nechce zbudit asi rodiče, co? Nebo? Že by si konečně uvědomil, že teďka má celou místo sám pro sebe? Aha. Aha. OK. Sice je to stylový, ale nevím, jako komu by se teda tohle chtělo uklízet. Mně teda ne. Mami, to byl soused, teda to byl ten zloděj, jo, to já jsem nebyl, já jsem do něho nenajel autem, on sám, to se nějak stalo, já to rozhodně nebyl. OK, flašky tady jsou, ne? Nebo to je čínka, to je asi flaška nějaká od vína. Taká kvalitní, ou, oh! Dobrá, tak narychlo. Oh, pozor, a oh, ne, sakra, zasadeš po krk. Oh, co udusí ve vlastní krvi, chudák, ne, není to chudák. Snaží se mi zrujnovat moji hru, nikdy bych tam neřekl chudák. Polička, co tam asi bude v té poličce? Hmm, tak se podíváme. Oh, tam něco září. Co tam asi bude dobrého? Penízky! Jo, aha. Oh, ty ho takhle odnosíš. Pojď, drž to. Nepouště ho. Ještě chvilku to drž. On se za chvilku pustí. Ach, chudá krybička, ona za to nemůže. Proč? Běží prostě potom zachránit rychle. Je to úplně to, že on tady zabíjí nějakého člověka, hlavně aby rybička přežila. To je to důležitý tady v tomhle. A ah, já si těžký, co? Ty ta nadváha. Že se líbí, jak on se ani nesmede, on se rychle vezme zpátky. Jde ovládat, že zase hrát, nic si až ho neřeší. OK, co jsem tady ještě dal? Oil! Namažeš ho olivovým olejem? No, co to je? Ukaž, vlastně nebude, že? To možná bude nějaká hořlavina. O, oh. O, oh, ne! Proboha, ještě... O, oh, zapálí ho ze všech stran. OK, OK, já mám pocit, že on... Jo, jde se... Jasný. Měl bys možná použít tu vodu. Tak to asi neuhasíš, kámo. To nevím, jestli uhasíš.
To nevím, jestli uhasíš. To asi ne. Ještě autobus. Ještě další tři způsoby tady jsou. Rybička nemůže. Ne, ne, ne. Ok, tak jo, tady tohle. Co to je hokejka? Jo. Kam? Dokud? Oh, ne, proč? Proboha, to je tak strašně hnusná smrt tady tohle. Proč to? Cože? On to vyplivnul. A proč to držíš? Ne. Ne, proč to to šaháš? Proboha, přestaň. Ježíš, to je hrozný. Ne. Asi ještě není v tom věku, aby si uvědomil, co to sakra je. Nebo já nevím. Proč? Raketa, co s ní asi uděláme? Badmintonová. Oh, zlomíš! Oh, aha, aha. Co jsem jinýho měl čekat, že? Co jinýho jsem zakradil v tenhle moment? Ještě na něho vyšplíchla ta krev. To je všechno? On se ještě plazí! Rychle, dodělej ho! Tak, správný. A jdeme pokračovat ve... Držovu. Jaká poslední možnost tady je? Já ji nemůžu asi najít. O, jeho baterka! Aha! Že ji ukradneš? Karate! Wow, bojový umění, jde zase se ti. Co teďka s tím? Jo, jasný, of course. Tak, a nebudeš už nikdy, sakra, se vloupat do mýho baráku. Já jsem prák mých rodičů. A ještě pokračuje. Oh, stop, stop, já myslím, že už to stačí, kámo. Já mám pocit, že už mu to stačí. Já už, víš to, já si myslím, že už nemusíš ani volat sanitku, jo, tady tohle, jo, nech ho tam, radši rovnou to tělo někde zakopej. OK, to je všechno, všech 13 způsobů máme, sice trošičku unavený, ale mám pocit, že tady tu pointu jsme z toho dostali. Krásně jsme se tady zbavili veškerýho stresu, každopádně ode mě to bude dneska úplně všechno, jestli se vám tohle díl líbil, určitě můžete nechat like, budu si toho moc vážit a určitě velice rád natočím ještě ty další, ještě tady zbývá opravdu dost. Když tak můžete tady napsat do komentu, jaký další byste chtěli vidět, ale ještě jednou bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se dívali a budu se na vás opět těšit u dalšího videa. Takže zatím čau!